Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 108 se věnuje slovním úlohám na výpočet úroku připsaného za jeden rok s případným jeho zdaněním, kde úrok je odměna v korunách za půjčení peněz. Řešená úloha. Jak velký úrok bude připsán k počátečnímu vkladu 80 000 korun po jednom roce při roční úrokové míře 2,5%? Úroková míra nám udává výši úroku za určité období v procentech. V našem případě je tímto obdobím jeden rok. Označujeme ji malém p, a tedy zapíšeme P rovná se 2,5%. Mnohem častěji se využívá úroková sazba. Značíme ji malé i a vyjadřuje úrokovou míru desetinným číslem. Tedy i rovná se P lomeno stem. Po dosazení pak dostaneme I rovná se žádná celá 0,25. Částku, kterou jsme vložili, tedy 80 000 korun, a ze které budeme počítat úrok, označíme jako K0. Rovná se 80 000 korun. Tato částka nám představuje počáteční vklad. A úrok, který máme vypočítat, si označíme jako U. Úrok určíme například z úrokové míry 2,5%, a to přes 1%. Tedy z částky 80 000 korun, která představuje základ 100%, vypočítáme 2,5%. Nejprve si určíme 1%, a to vydělením částky 80 000 stem. A dostaneme 1%, představuje 800 korun. Následným vynásobením číslem 2,5 pak dostaneme úrok hodnotě 2000 korun. Celý výpočet můžeme zapsat pomocí výrazu jako U rovná se 80 000 děleno stem krát 2,5. Tento zlomek můžeme přepsat a to jako 2,5 děleno stem krát 80 000, kde zlomek 2,5 setin nám představuje úrokovou sazbu, označenou v zápise malém i. Proto můžeme úrok také zapsat jako žádná celá 0,25 krát 80 000. Po vynásobení dostaneme částku 2000. Vidíme, že dané hodnoty obsažené v tomto zápise odpovídají úrokové sazbě a počátečnímu vkladu. A tím dostaneme obecné řešení pro výpočet ročního úroku, a to U rovná se K0 krát I, a to při neměnné úrokové míře. Jako každý příjem je i úrok zdaněn, a to 15%. Proto nám banka nepřipíše částku 2000 korun, která nám představuje 100%,
ale částku, která bude představovat 85%, tedy 100% minus 15%. Danou rovnici, kterou si sestavíme, vyřešíme a dostaneme x rovná se 85 krát 2000 lomeno stem rovná se 1700. Vidíme, že jsme dostali výši úroku, a to po zdanění. Nyní můžeme zapsat odpověď. Banka nám po jednom roce připíše úrok 1700 korun.